tohle je poslední věc, co jezdím v Americe, takže... Dobré ráno, já vás vítám u dalšího videa. Máme 6 ráno, jsme v Hollywoodu v LA a jdeme se podívat na nějakou vyhlídku. Normálně se mám vstali Rudy, what's up, early bird gets the word. Stávejte brzo a choďte brzo spát. Je to fakt top, máte mega energii. Vyhlídky, baby! Oh. LA, baby! Normálně otec Hailey Bieber, ty vole. It's the father of Hailey Bieber, Balvin. Krásně jsme si vstali, aby jsme si koukli na to, jak vychází sluníčko a pořádně jsme se namotivovali. Už je to můj 6. den, co stávám v 5 ráno. Vegato. My si dáváme takovou ranní tour, takže vám budu ukazovat famous místa v LA a kde se ráno takhle pohybuju a kochám se. Každopádně dneska i letím domů. To vám řeknu pak trošku i víc, nebo dozvíte se možná i v dalším videu. Je to crazy ten můj život, very crazy, very fast and very crazy. Very risky, huh, Rudy? Very risky. I'm a man with a plan, this is worldwide sand. Další vyhlídka, dámy a pánové. What view is this? This is the observatory. Slyšeli jste. It's a worldwide jam, straight payment plans, flying over new land. Máme tady další view, se pojďte podívat. Tamhle máte Hollywood sign. Chillin, you already know. Krásná pohodička, 7:30 ráno. Už jsme asi na třetí vyhlídce. Bombička. Pak budeme zase jezdit s Ivanem a s Buem, takže je uvidíme skateovat. Wow, tak tohle fakt nepíte. To mě normálně otrávilo snad. Slyšíte to? Teď akorát projíždíme famous ulicí a to je Hollywood Boulevard. Normálně na ulicích skoro nikdo není. Ale aut je hodně. Je asi 8:20. A už to začíná ožívat v Americe, v LA. Pojedeme na nějaký spotík. Dáme si nějaký první trik dne. Power day, brother, look at this. The breakfast of the champs. Dáme si tady trošku trénink, protáhnutí, abych byl ready na ježdění. Look at you. What's up, bro? What's up, brother? Ready to get clips or what? Of course. This is the Czech, this is the Czech champ, fucking Mystic champ. How many times you win Mystic? 3. Třikrát vyhrál Mystic v Čechách. Ivan motherfucking boss. I've only been there 3 times though. I love Prague. Yeah. I love Prague, I love Czech Republic, you know? Shout out everybody from Czech Republic, bro. I love that place. It's a vibe. It's a vibe, shout out. Jdeme se přezout, nechci si zničit svoje nové bodky. Bam bam. Bro,
Big Rails, baby. Dáme si tady nějaký editek. You broke that shit or nah? I fell? Yeah, brother. Back three. What do you got for us, boo? Trying to do a little B-boy, a little board size. Nejlepší, jak tady prostě film s těma nejlepšíma skejťákama na světě. Dá se říct. Oh. A furt se šíří nějaká fáma, že byl nějaký hejt. Nebo asi byl, ale vypadá to, že už není. Už chillujeme dohromady, dáváme si lásku, šredíme. Já si jdu sundat svoje tričko z Foodshopu, kdybyste ho chtěli. Reč 10 na Foodshopu, Libový Heron trička a jdu do Tílka. Dobře si při tom dávám, ale víte co? Nevzdám se. Pro tohle jsem fakt makal. Animo. To bylo něco. Dal jsem si pár hrozných. Ale stalo to za to, dali jsme to Shelton Skatepark. Try a couple more of those.
fucking suck, dude. Hey, you know what's so funny? This. Damn, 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 damn. You got moves. Ready for the... Oh my god. Damn. This is like a skate park, right? Tohle je poslední věc, co jezdím v Americe, takže tady zkusím dát co nejvíc triků. Yeah. Bang, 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 to jsem nečekal. Tak tohle bylo insane, viděl jsem Ivana dát nehoráznou věc do toho nose bluntu. Boo tam dal mega libovku, už jenom to, že jsem s nima mohl takhle jezdit, bylo fakt mega top. A tady to ukončím, protože já se teď vydávám na jednu velkou misi v mém životě. A to se dozvíte v dalším videu, takže tam dejte like, odběr a těšte se na další. Out, bro. See you, my G. Take it easy, bro. See you soon. Tak jo, bye bye, Den Tank V2. Rudy se o něj postará, přihlásí ho, pojistí ho a až přijedu zpátky, tak ho tady mám. Mezitím bude natáčet legendy, jako je Boo a tak podobně. Peace. Be safe.